Zdravím všetkých divákov a poslucháčov našeho kanálu. Dnes sa nachádzam tu na tejto jurte s našim hosťom Pierom. Ahoj, Pier. Ahoj, ahoj. A dnešnú tému som si vybrala, pretože som zaznamenávala vlastne v svojom okolí od svojich známych najčastejšie tento výraz, čo je kríza stredného veku. Tak som sa začala zamýšľať nad tým, čo to vlastne je, ako sa to prejavuje, majú to aj ženy, alebo len muži a tak ďalej. No a keď som hľadala niekoho vhodného práve na to, s kým by som túto tému rozobrala, tak jednoznačne prišiel ku mne Pier, tvoje meno. No áno, pretože ja sám teďka som hluboko v krizi stredního veku. Áno, no tak to je... No aspoň viekem určite. Áno, viekem, a no a ako sa to prejavuje na vonok teda? Ja neviem. Asi to nejdřív skúsme si vôbec priblížiť, co se tím vlastne myslí. Já mám trochu pocit, protože samozřejmě ke mně chodí i klienti, že, kterých se to taky týká. Málo kdo ale přijde, aby jako si sednul do křesla a řekl, mám takovou krizi středního věku, co by se s tím dalo dělat? Já bych spíš řekl, že je to součást, docela přirozená součást takového určitého životního rytmu, že, který připomíná v jistém smyslu oběh slunce, protože ráno to slunce vychází, že jo. Je ještě takový třeba, ten den je takový mlžnej a tak jako to vědomí toho dítěte, jo, pak se to začíná zjasňovat a slunce jde pořád nahoru, nahoru. Myslím si, že krizi středního věku nezažívá někdo, jehož slunce kulminuje v nadhlavníku, jo, v zenitu. Naopak, to je tak mezi tím 35. možná 45, možná jak to se to počítá, věk se čase taky života trochu prodlužuje, takže je to otázka, kdy to člověk může vlastně zažívat. Ale já si přesně vybavuju, a to už jsou roky docela, když jsem měl takový sen, že jsme, a zajímavý bylo, že tam byl i u toho Jarda Dušek. Nějak jsme spolu šli takhle nějakou cestou, ta šla pořád nahoru, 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 a najednou se tak začala mírně svažovat dolů. A vím, že jsem si v tom snu říkal, tak to je zajímavý, tak taky už jsme vlastně v tom věku, jo, kdy už to jako nemůže jít dál nahoru, jo, zvlášť síly nepřibývají, jo. Dokonce jsou některý lidi a oni tvrdí, že na tom něco možná fakt může být, že to, co neuděláš do 30, nebo to, na co nepřijdeš do 30, co jako nevytvoříš vlastně mentálně do 30 let, už potom stejně vlastně jakoby nefunguje, jo. Já s tím tak úplně nesouhlasím, ale v každém případě bych řekl, že krize středního věku se nejvíc týká lidí, kteří jsou obráceni k tomu vnějšímu světu. To znamená k tomu světu výkonu, k tomu světu nějaký pozice, nějaký síly, možná i dominance. A že samozřejmě potom po té 50, možná někomu i dřív, prostě, ať už si to připouští nebo ne, tak je konfrontovaný s tím, že síly už mu přibývat nebudou. Ve chvíli, kdy slunce dosahuje vrcholu, už nemá kam dál postupovat. Už může sestupovat jenom zase dolů. A je mnoho lidí, kteří právě čím jsou starší, čím ten věk postupuje dál a dál, tak toto je pro ně takovej strašák. Je to pro ně vlastně určitá hrozba. Líbí se mi, co říká Jung tady na to téma, on říká, že rozděluje lidi v podstatě do dvou kategorií, po téhle stránce. Lidi, kteří jako mladí se bojí života, nechtějí do něj vstoupit a pořád ten život mají tak jako na distanc. A vlastně právě proto, že ho nikdy ani pořádně neprožili, tak ve chvíli, kdy se to slunce otáčí zase zpátky k tomu západu, je to logický a patří to ke kontraktu, kterýmu se říká život, tak se potom zase děsí té smrti. To znamená, že oni půlku života se bojí života a druhou půlku života se bojí smrti a začnou tomu říkat krize středního věku, aby si připadali, že to je jako v pořádku, že to je normální. Zatímco jsou lidi druhého temperamentu, kteří se života tolik neobávají, vstupují do něj, sbírají zkušenosti, učí se, dělají chyby, následně třeba trochu modifikují tu svoji životní cestu a opravdu se jako něco učí.
A v jejich případě, když se potom ta cesta začíná zase sklánět, teda řekněme k tomu západnímu směru, tak v klidu, stejně tak jako přijímali ten život, tak přijímají i to, že z něj odejdou. A znám dost lidí, kteří, on dokonce Jung, tento řekl podle mě nejlíp, řekl smrt, toto neproblematické ukončení lidské existence. Takže to vnímají jako neproblematické ukončení lidské existence a protože jejich život je naplněný, tak ho docela v klidu potom zase opustí. Takže u těchto lidí není žádná evidentná kríza středného věku, co my nazýváme. Já si myslím, že stejně to není tak úplně jednoduchý, protože ta krize musí, řekl bych, přijít v každém případě. Protože krize je vždycky výsledek nebo součást toho, že se prostě přehodnocují věci, na které jsme byli zvyklí. Jo? Najednou už to opravdu jako není takový, jako to bylo. Jo? Člověk zjistí, že já se pamatuju na profesora Vyskočila, ke kterému jsme chodili na nějaký seminář literární a jednou, bylo to na Malostranském náměstí, v Malostranské besedě a jednou nějak nemohl najít klíč, nebo nebyl tam vrátný a nevydal mu klíč. Ale my jsme zvenku zjistili, že to okno do té učebny je otevřený a bylo tam lešení. A než oni tam provedli všechny ty diskuze, které jako jsou potřebné, samozřejmě, protože my jsme jako diskutující bytosti, raději, než bychom něco dělali, tak budeme o tom diskutovat, tak já jsem prostě vlezl po tom lešení, vlezl jsem do té učebny, a než oni vyřešili řešení, přišli s nějakým řešením, tak jsem zevnitř to otevřel a prostě normálně jsme fungovali. A on mi pak ten profesor říkal, to vám teda závidím. A já jsem si říkal, že mi závidí, jak rychle jsem to vyřešil. Jo. A on říkal, a já říkám, a co mi jako závidíte? A on, že můžete takhle ještě líst po tom lešení. Takže tam jsem si toho taky všiml, že vlastně ano, prostě nedá se nic dělat. Některé věci už prostě skutečně jako v 60 nejsou možný. No. Ale jak říkám, to znamená, že krize je to v každém případě, ale pokud k ní přistupuju jako k přirozené součásti života, tak mám taky samozřejmě dost velkou možnost jí nejenom překonat, ale hodně se z ní naučit a něco si z ní vzít. Protože já se přiznám, že mě vlastně nejzoufalejší v jistém smyslu přijdou, a teď mám na mysli spíš teda muže, starý muži, kteří sedí na lavičkách, pozorují mladý holky a prostě skoro bych řekl, že by až jako slintali vlastně. Jo. A tam člověk uvidí to, o čem mluví ten Jung. Neprožil si život, teď je ti prostě 80 a koukáš se na mladý holky, jako co to je? Jo? A budou naříkat nad tím, co jim jako uniklo. Mně přijde, že to jsou lidi, kteří na té krizi uvízli a ještě si to umějí i vysvětlit. Jo? Najdou proto jistě mnohý a klidně i inteligentní vysvětlení. Ale řekl bych, že pokud se člověk do toho položí, prožije to, přehodnotí některé věci, zjistí, že méně je někdy více, tak jeho život může být daleko zajímavější. No a teda tak toto chápem, že vlastně ta kríza prichádza teda v tom období, kdy člověk začíná mať akoby ten strach, že teda si teda zneužil něco a teraz to zrazu chce robiť, protože ty prejavy, které já poznám, kríze stredného veku jsou prostě také ty, že jako trebárs můj otec si koupil zrazu motorku, hej, enduro, začal s tím bať po horách, potom šel, urobil si kurz na plachetnicu, zmizol, kde si na 2 týdny, kde si šel do Perej a tak ďalej a prostě príde mi to, že nevypadalo, že by mal jako menej síly než predtým, právě že mi přišlo, že toto v životě nerobil, pozri, čo je schopný, jako skôr som ako zírala, že teda, takže mi príde, že vlastně se to jako možno prejaví ještě predtým, než ty síly jakoby začnou upadať, alebo nějak. No tak já často slyším větu kolem 50 speciálně, musíš nastartovat náhradní motory a když teďka to tělo neuvedeš do nějakého aktivního stavu, tak už se ti to nepodaří. Jo? To jsou přesně vlastně, protože zkusme si uvědomit, když půjdeme trochu hlouběji v této úvaze, že tady v tom euroamerickém prostoru panuje určitý druh přesvědčení a to přesvědčení
je v podstatě chorobný. Říká, že jo, já tady bydlím, prostě mám tady těch 150 schodů, 150 schodů v baráku prostě, jo. Když jde nějaký klient, třeba jde i poprvé, tak říká, no, to teda máte tady schody, co? A říkám, no, schody jsou mnohem lepší než neschody. A on, a jak to budete dělat v 80? Okamžitě, jo, tenhle program naskočí každému. Protože to je kolektivní přesvědčení. Kolektivní přesvědčení říká, budeš starý a nemocný. To je kolektivní přesvědčení, ve kterém jsme všichni udržováni. Jo, tou kolektivní hypnózou. Budeš starý a nemocný. Ten člověk zestárne a onemocní. Dokonce bude bezmocný. A kdo se o něj potom postará? Jo, tohle všechno vlastně je vyjádření strachu. Je zvláštní, že Indián na tohle vám řekne. Budu starší, budu moudřejší a budu silnější. Je to jiný přesvědčení. A proto by se taky dalo říct, já mám rád vlastně to, co říká Khalil Gibran, vaše domy jsou výrazem vašeho strachu. Ale on tím nemyslí to, že si stavíte ty domy. On tím myslí to, že naplácneme prostě na sebe jeden na druhý a vytvoříme takovej, říká se tomu, aglomerace. A vlastně to je výrazem toho strachu. Neboť já říkám, ano, dneska ještě mohu pracovat. Ale co zítra? Co když spadnu a zlomím si nohu? A co když se mi stane támhleto? Nebo támhleto? To je přesně ten výraz, jo? Jakoby toho strachu z toho života. Lidlfová říká, když si poprvé všimla vlastně tady toho rozdílu, když vidí, jak Indiáni a Běloši řeší společně věc. Jo? Jsou někde v řece, tam je nějaká kánoj, kánoj se jim tam převrhla, oni začnou prostě si tam navzájem pomáhat. Indiánovi tlačí prostě prout tu kánoj na nohu a Indián se směje a říká, je, hele, to vypadá, že se mi ta noha asi zlomí, jestli rychle s tím něco neuděláte. Zatímco ona říkala, já jsem pozorovala ty bílí a pozorovala jsem ty Indiány. A viděla jsem, že bílí mají ve tváři napětí. Mají tam napětí, aby se něco nestalo. Něco, co nechceme, aby se stalo. Indián se účastní té situace. Jo. Proto si myslím, že to takhle je. To znamená, moje mantra říká, budu starý, bezmocný, zoufalej, šetřím si na to celý život, abych potom měl důstojný stáří. No, Indián je v přítomnosti, řeší to teď a tady prostě. Nebude si koncipovat, bych tak řekl, jako katastrofický scénář, který se týká momentu, kdy zeslábne, že jo. A když s nějakým tím klientem tady to řeším a on se mě ptá, no a co teda budete dělat, až nevyjdete po těch schodech? Tak mu říkám, helejte se, asi dvakrát v životě jsem o tom přemýšlel a můžu vám říct, že to udělám tak, že až uvidím, že pro mě dostat se ze spoda nahoru je jako tak půldenní záležitost, tak zůstanu nahoře. Takhle to vyřeším, pane nebo paní. Jako. Ale tam to vidíš, jo? Vidíš tu mantru. Proto samozřejmě jakoby je mnoho lidí, kteří, řekněme, protože Evropan, Euroameričan má silnou mysl. Jeho mysl může společně s vůlí překonávat relativně dlouho přírodu. Přirozený zákonitosti. Zaplatí za to třeba tou krizí. Bude mít deprese. Ale to vyřeší. Na to máme průmysl. Průmysl nám pomůže. No já jsem se právě chcela spýtat na to slovo kríza, jak to akoby zapadá do toho celého, protože z mojho pohledu, já nevím, asi něco také ještě nezažívám, alebo jsem to ani už nějak moc nepozorovala, ale z mojho pohledu je ten muž prostě zrovna, keď přichází do té krízy, tak je celkom cool. A že to slovo kríza asi tam teda něco, že pod tím prostě prežívá. A z tvojho pohledu, keď ti teda někdo sem přijde na terapii, kdo něco také zažívá, tak jak to vidí a ty chlapi teda? Protože návonok se to javí super někdy. Že to samozřejmě nevidějí. Jak by to mohli vidět? Ano, tak oni nevědí, že to je toto pomenování k tomu, ale prostě on může co vlastně říct, prežívají. On může říct, a takhle to my jako řešíme, že jo, Evropani,
on může říct, no nevím, jak dlouho ještě budu jako tohle nebo tamto schopnej dělat. Jo, to on může říct, ale on to stejně nemyslí vážně. On to nemyslí vážně. On tím říká, budu to dělat, na motorce budu jezdit prostě v 90. Ale jestli bude nebo nebude, to vlastně není ani tak podstatný. Jo. Podstatný je to, že se začne projektovat zase znovu do nějaké budoucnosti. A znovu mu unikne ta přítomnost. Jako, to je vlastně ten klíč. A jak říkám, krize je to proto, protože my jsme zvyklí jet v určitým autosugestivním modu. To je naše prostě, to je náš život, jo. My jsme si nevšimli vůbec, že žijeme jako úplný psychopati prostě na téhle planetě, jo. Tady je 8 miliard v podstatě psychopatů. Normální lidi jsou někde tamhle jako v lese. Ale jako připadá si někdo jako psychopat, když startuje auto, když jede v buldozéru, jako zdá se mu, že to je psychopatický. Jasně, že ne. Jo? Ta krize, mně se to líbilo teďka, jako, on to někde říká, taky zase krásně ten Jung, jo? On říká, jestliže normální je to, co dělají všichni, tak to dělám s klidem v srdci, protože to je normální. Samozřejmě, že ve chvíli, kdy tato normálnost začne přivozovat katastrofu, tak jsem vyděšený a vůbec nevím, co mám dělat. Jako. A ptám se, co teda mám dělat, jo? Snad mi to někdo řekne. Pravděpodobně jo. Ale proto je to vlastně, když si to budeme chtít definovat velmi jednoduše, tak opravdu je to moment, kdy narážím na to, že moje autosugestce, moje vůle a moje mysl už nepřemůžou život tak snadno, jako je to ve 20, ve 30, možná i v těch 40. Už to najednou nefunguje. Nefunguje to tak dobře. Nefunguje to tak dobře. Funguje to trochu hůř. A samozřejmě se vkrádá obava, zpočátku podvědomá, nevědomá, vytěsňovaná. Jak to bude za 10 let? No jako se taká teda kríza středného veku prejavuje u žien. Proč to není tak z mého pohledu evidentné u těch žien jako u těch mužů? Já si tím nejsem úplně jistý. Já si myslím, že jako samozřejmě je v tom rozdíl, protože mužský svět je hodně postavený právě na tom výkonu. On ne, že by dneska ženský nebyl. Jo. Ženský svět hodně proniká do té mužské zvláštní hypnózy, takže ženy tím taky trpí. Ale samozřejmě, že žena daleko líp nachází smysl své existence i v dětech a v rodině. Takže pro ní bude spíš těžký, když děti, ale ono to často je souběh událostí, že se to děje kolem té 50. Když ty děti prostě už nepotřebují tolik té péče, už si klidně jedou svůj samostatnější život, dokonce začnou mít svoje vlastní názory. Často trochu jiné, nebo i klidně radikálně opačné, než jim vštěpovali jejich rodiče. Takže tahle ta krize samozřejmě postihuje i ženy, ale postihuje je v trochu jiných oblastech. Nejhorší je to, co mi občas říkají některý lidi, kteří jsou trochu vědomější, když řeknou, děti odešly, 30 let jsme se o ně starali, teď jsme najednou zjistili, že jako jsme vlastně, že nemáme nic společného. Jediné, co jsme měli společný, byly ty děti. A to je krize. To jsem někde počula výraz, že je to syndrom prázdného hnězda, čo se mi páčilo vlastně, no, že vtedy se no. Akoby ukáže vlastně, na čem byl ten vztah postavený. Že? A ono, ještě bych řekl, jakože u žen, já jsem o tom psal takovou, tak pár úvah, protože mně se zdá, že velmi krásně tady ta krize středního věku je u žen znázorněná pohádkou o Sněhurce, protože vlastně je to ten moment, kdy to zrcadlo pořád říká té ženě, ano, seš perfektní. Konec konců podívej se na to, co dělá kosmetický průmysl. On sugeruje, že žena, který je 80, klidně může konkurovat ženě, který je 20 nebo 30. A to je samozřejmě absolutní nesmysl. Ale v čem? V tom,
že připoutává pozornost té ženy zase k těm vnějškovým faktorům, to znamená přitažlivost. Jo? Žena, pokud vím, nemá složitý úkoly. Má být přitažlivá, přitáhnout partnera, prověřit ho, založit s ním rodinu, která by mohla mít nějakou perspektivu. A jak říká někde Jung, když se tohle všechno podaří, tak pak už se stará jenom o to, aby všechny ostatní ženy byly udržované dostatečně na distanc. To už je pak vlastně její hlavní úkol. A myslím si, že k tomu má od přírody poměrně dost jako možností, když ještě navíc jako nezastřou pudy inteligenci, jo? Což se bohužel často děje. Ale představme si, že ta královna, která se ptá toho zrcadla, jestli je to v pořádku, jestli opravdu má tu kompetenci, tak zrcadlo dlouhou dobu, podobně jako u toho muže, říká ano, samozřejmě. Plný kompetence. Jo? Jseš naprosto na svém místě. A jednoho dne, protože totiž je to stejný u toho muže, jako u té ženy, ta krize středního věku říká, ve vnějším světě už si dosáhl své hranice, nebo dosáhla. Obrať se k vnitřnímu světu. Ten je podobně bezmezný a podobně inspirativní a možná mnohem zajímavější než to, co si žil nebo žila dosud. Proto to zrcadlo řekne, ne, ne, je tady někdo krásnější. Je tady někdo zajímavější. A je to Sněhurka. Jenže ta královna vůbec nepochopí, že řeč je o jejím vnitřním, o její vnitřní síle, jo? O její vnitřní duchovní bytosti, který by měla poskytnout prostor a energii a pozornost. A protože to neví, tak začne proti téhle bytosti bojovat, začne ji likvidovat a uchýlí se ke kosmetickému a všelakému jinému průmyslu. Přitom si třeba nevšimne, že jsou starší ženy, které jsou tak nádherné, protože právě jejich Sněhurka prostě svítí, že jo, talí energii a proto nepotřebují nic tady z toho, protože jsou v souladu s přírodou, že jo. Já jsem naopak slyšel, já jsem o tom začal uvažovat, protože mnohokrát jsem slyšel od žen povzdech, vy muži to máte lepší, protože můžete mít děti v 90. Já jsem prošla přechodem a od té chvíle nade mnou příroda zavřela klec a už jí nezajímám. Já už jsem nezajímavá prostě. Jo? Můj život vlastně skončil, protože se identifikuje tady s tím. Jo, je to, jestli je to trochu srozumitelné. Ano, ano, mě si připomenul vlastně, že já jsem ještě možno pár rokov dozadu rozprávala, hovorila jsem také přirovnání, že jak to mají muži a ženy, kterému jsem verila, ale vďaka vlastně našemu rozhovoru teda si uvědomujem, že už to tam vůbec nemám, ale bylo to, že vlastně mužům jsem hovorila, že jsou jako víno, že vlastně čím starší je, tím je to lepší ročník, že lepší chutí a že ty ženy jsou jako to hroznové víno, že vlastně jsou z toho rozinky, že keď to stárne a že jsou tvrdé, suché a tak. Takže, ale že tiež jsem tam mala nějaké takéto presvedčenie, že vlastně u mužov, že prostě šedivé vlasy, Richard Gere a sexy a nevím čo a ta žena. Ale už to vidím jinak, no teraz, ale... No to říkala je Skone to... Chytilová jednou, měla, ona byla na ty bormoty, říkala, muži, jo, ženy ty stárnou, bohužel jsou takový jako prostě furt, jako by to člověk někam odkládal, zatímco muži stárnou úplně perfektně, spíš zrajou, jak říkáš, jak to víno, a pak to s nima ze dne na den sekne a je po ní. Si neodpustila prostě tady ten, ty mě hodně pobavila. No ale teraz čo s tým, že keď teraz někdo prostě prechádza, alebo má prvé známky tohto obdobia a někdo dokonca to môže akoby tušiť. Napríklad môj muž hovorí, že to už asi mám krizu stredného veku, že to už proste je to taká ako fráza, že si tak nejak ako niečo vysvetlíme, keď niečo robíme, že inak. Tak čo s tým? Ako vlastne prejsť cez to tak, ako si vravel, že si z toho niečo vziať? Musí teda človek chodiť teraz na terapie a... Ja bych řekl, že skutečne ten obrat k tomu vnitřnímu svetu v tuhle chvíli je nejúčinnějším lékem. Samozřejmě, že je doprovázen mnohou deziluzí, protože
člověk potom při zpětném pohledu si řekne, čemu jsem to vlastně věnoval ten život, jo? Kariéře, kontu, moci, jo, jako, ale dobře, tak proč ne? Ale nemusí v tom pokračovat. Může se vlastně uklidnit, může si najednou podívat do svého srdce a do své duše, může se obracet k něčemu, co skutečně je, jaksi, cosi naplňujícího. Mně se teď hodně líbilo to, co říkal nějaký Rinpoche tibetský. Jo. Já to tady neřeknu to přesně, jak on to řekl, ale on říká, že jediné, to je totiž o té deziluzi, jediné, v čem tato civilizace je opravdu dobrá, je to, jak umí prodat samsáru. Jo, to znamená něco, co je jenom čeření vln na vodě. Není to vůbec nic skutečného, ale naše civilizace je v tom perfektní. Jestliže člověk prochází krizí středního věku, tak se buď může obrátit k tomu, no ne, moment, jako, to jsou takový východní keci, to nikoho nezajímá prostě, jo. Podívej, skvělou novou nabídku, jo. Tady rozjíždíme nový projekt, jako, neblbni prostě, pojď do toho s náma, jo, jako v Africe se ukázaly jako nový nerosty, to tady jsme ještě nevěděli, jo, z toho budou udělat jako perfektní baterky, daleko lepší než z toho lítia. Může pokračovat touto cestou. A nebo si může uvědomit, že ten tibetský láma má ohromně hlubokou pravdu. Protože ano, tato civilizace skutečně nedokáže nic jiného, než prodávat samsáru. On tam potom říká, odvádí lidi od pravdy. Dokonce jim zamezuje, aby si uvědomili, že něco jako pravda existuje. Říká, unikáme a hledáme, jenom abychom zjistili, že jsme vyčerpali všechny síly a jsme na úplně stejném místě, ze kterého jsme kdysi začali hledat a pátrat po tom smyslu. Jo? To je mnohá deziluze, protože když si představím, že jsem půlku života stavěl bariéru mezi sebou a teda říkejme tomu třeba pravda, ať si pod tím každý představí, co chce, tak tahle bariéra se nesmaže jednou hezkou autosugestí. Tím se musí znovu projít. A on tam ten láma potom říká, to, čím je tato civilizace se chlubí tím, jak oslavuje život, ve skutečnosti život likviduje a ničí ho a je poháněna strachem a depresí. Jo, to je další deziluze, se kterou se musí člověk vyrovnat, jestliže chce překonat krizi středního věku, protože mu nezbývá, než se podívat té pravdě teda do té tváře a možná bude zpočátku zděšený. Možná, když se pod tímhle úhlem pohledu podívá na to, co tady běží 24 hodin, tak se opravdu vyděsí. A myslím si, že by to bylo velmi dobře, kdyby se vyděsil. Protože by uviděl, co se ve skutečnosti děje. Že se smysl likviduje. A vrcholí ten chlap větou, která mě teda úplně nadchla. Když říká, jo, říká, samsára, vysoce inteligentní, nesmírně roztěkaná, neklidná. Furt prostě, jo. Zaujímám, to říkal starý vyskočil. Ta senzace. Něco, co podráždí ten systém. Jo? Nějaký klid, nějaký ponoření se jako někam do sebe. Ne, ne, ne. Na to zapomeňte. Nebojte se. Rozptýlíme vás. My vás rozptýlíme. Jo? A on pak říká, když ten zoufalec, který tohle všechno si už aspoň trochu uvědomuje, pocítí ohromnou žízeň po tom smyslu, tak jediný, co mu dá tato civilizace, je šálek slané vody, který ještě zvýší jeho žízeň. Neobčerství ho, nenasytí ho, neposkytne mu nic, kromě ponížení a rozptýlení. Jo? To znamená, že když si toto jsme ochotni uvědomit, tak potom samozřejmě
pochopíme, proč někdo se utíká k boji se Sněhurkou, proč si někdo radši koupí motorku, proč někdo bude starý mladý, jak se říká, a pojede, dokud mu ty síly budou stačit v tomhle modelu. A ještě řekne, hele, radši ať mě to klepne někde v Himalájích. Jako. Rozumíš? Jako. Já umřu. Umřu v boji. Já umřu v boji. Jo? Když se ho zeptáte, za co bojuje a s kým bojuje, tak samozřejmě odpověď bude možná trochu rozpačitější. No mě toto, tento strach z toho akoby uvidenia tej pravdy pripomína, keď som jeden čas riešila proste niečo ohľadom očkovania a tak ďalej a som si uvedomila, že trebárs keby doktor, ktorý proste celý život propaguje nejakú vakcínu, ktorá pomáha a trebárs jeden deň proste sa zobudí a zistí, že vlastne to škodí ľuďom a že vlastne trebárs to spôsobuje ešte nejaké hrozné zdravotné problémy alebo niečo tak, tak aby sa tam pozrel a uvidel to a zobral tú zodpovednosť, čo vlastne on akoby všetko spôsobil za tie roky, tak to je absolútne vlastne nemožné. Vlastně akoby pre niektorých ľudí nemožné, pretože by sa vzrútili. Absolútne by spáchali samovraždu alebo niečo, aby mohli cez niečo takéto prejsť. Takže vlastne zastaviť sa na tom a spoznať. Tak len som chcela povedať, že možno v nejakých takýchto momentoch človek nemusí byť sám. Že môže treba si nájsť nejakú, ja neviem, ako to majú chlapi, to je pre mňa ešte záhadný svet, ale treba si nejakých kamošov, alebo proste fakt, pretože mi to príde akoby z pohľadu môjho muža, tak tam ako terapie pre ňoho je úplne proste akoby zbytočnosť, že akoby nevidí do toho, možno pre ňoho je to taký ženský svet, pretože vidí, že ja a všetky moje kamošky ako ideme týmto smerom. Tak mi príde, že proste buď to, alebo proste ako inak by chlap mohol prekonať tento, že si dovolí sa pozrieť do tej pravdy a do toho strachu a odhaliť vlastne, čo to tam vlastne mám. Jak to môže prekonať, aby nespáchal tu sebevraždu, alebo tak? Já nevím, no. Jak říkám, když se vrátím k tomu jednoduchému konstatování, skutečně v tomhletom ohledu budou dva základní temperamenty, jo. Ten člověk, který se účastnil života a neutíkal nikdy před tím životem, nebude utíkat ani před smrtí, nebude utíkat ani před tím, že mu utíkají, že mu dochází síly, jo. Já se přiznám, že třeba teďka, jak byl, vlastně 3 měsíce jsme, že jo, byli v klidu doma, já jsem byl čím dál šťastnější. A musím říct, že jsem si představoval, že takhle nějak by ten důchod jako opravdu mohl být. Když jsem si tady začal běhat po lese, tak ne proto, abych jako odsunul někam smrt nebo stáří, ale protože si chci víc užívat přítomnosti. A protože jsem zjistil, že když si ráno dám 4 kilometry tady po lese, tak můj den je potom lepší. Líbí se mi víc, mně se víc líbí ta přítomnost. Jo? Ne proto, abych tady jako mohl strašit díl. Chci si užívat přítomnosti. Jo? Protože to je totiž to. To je na tom to nejzvláštnější. Prostě někdo, kdo je zátcem strachu, ti bude vykládat, nedělej tohle, pozor. Jo? Tam ten to taky dělal. Prasklo mu srdce. Jo? Teď, ale pozor, to ještě... ty klouby, víš, ono už se to jako nepromazává. A ne, to v tomhle věku už by se s tím jako nemělo začínat. A prostě, jako, mě fascinuje, že jo, teďka přišel Jarda Dušek s tím, že někde se rodí ty děti, který myslím, 5nedělní dítě, nebo 7nedělní, se postavilo, že jo. Postavilo se a prostě stojí v té nějaký svý postýlce. A jako, když se k tomu má vyjádřit odborník, tak řekne, špatně, moc špatně. Špatný vývin kloubů, bude to tohle degenerativní, tamhle to, jo. Položte ho, položí dítě, si zase dítě stoupne, jo. Protože, jako, kdo je tady moudřejší než ten duch, jako. A duch si dělá, co chce. A jestliže tady na té planetě to došlo tak daleko, kam to došlo, v tomhletom smyslu, tak asi duch na to odpověď svojí má, měl jí vždycky. A ta odpověď vždycky byla překvapivá. Protože já bych to řekl ještě takhle. Jo. Krize středního věku zároveň v tom mentálním smyslu vlastně znamená, že moje přesvědčení, které trvalo nevím jak dlouho, už není v souladu s realitou. V mýtech a v pohádkách to bývá tak, že král je starý a nemocný. A tak se hledá nový král. Jo? Nebo ten král se omladí. To znamená, že vlastně jeho ta proměna, jo? Ta transformace vlastně dává smysl ve chvíli, kdy už není v souladu s tou realitou.
nějaký si možná i myslím, že to byl Herodotos, tak ten napsal toto. Když jsem mladík, tak mám sny mladíka. Pak už nejsem mladík. Pak už jsem mladý muž. Mám sny mladého muže. Sny mladíka mě vůbec nezajímají. Potom jsem dospělý muž. A dospělý muž a mladý muž. To jsou dvě jiné kategorie. A dospělýho muže vůbec nezajímají sny, který má mladý muž. Potom je starší muž. A starší muž se nezajímá o sny, který má dospělý muž. Má sny staršího muže. A potom je to stařec. A ten má sny, který má stařec. Nemá sny ani mladíka, ani mladýho muže, ani dospělýho muže. A potom už nemá žádný sny. A je připraven odejít. Nekonfliktně. To ne konfliktně. Tohle vám říká Herodotos přes propast několika tisíc let. Ten problém tady byl vždycky. No, mě zaujímá, že či je možné, jak si na začátku vravil, že jsou to dvě kategorie, ano, ty, čo sa furt boja, a potom ty, čo jako žijú, že či je možné prebehnout z jednej do druhej uprostred života. Protože jako vlastně preto točím ten rozhovor. Protože ty ľudia možno, že ja verím, že je možné, že prostě dojdeme do bodu, kedy si uvedomuje do prčic, tak to som to tu strávil. A teraz to chcem napraviť. Že? To je asi ten bod, ten krízy, že? A aby teda to nespadlo do toho strachu zo smrti z druhé polky života, tak vlastně ako to zmeniť, protože tam je ta túžba začať žiť, lenže neprežil som si to mládí, že neprežil som si ty veci, ktoré chcem a teraz chcem žiť, tak ako je možné preskočiť a teraz čo, jak si užíva život 50-ročný muž, hej, keď teraz... Statisticky bohužel musím říct, že tyhle případy jsou hodně vzácný. Většinou to opravdu je tak, že ten, kdo se bál života, bude se bát i smrti. A ten, kdo se života nebál, se smrti taky bát nebude. Ale... Je jiná doba. Já teraz vyhlasujem, že nastává změna. A že je možné to změnit. Tak pať pán Bůh. Vždycky je možný to změnit. Vždycky. Ale já mám rád knihu I Ching. A kniha I Ching v tomhle ohledu říká, ten mudrc je vždycky zdrženlivý a vždycky si říká, snad to dobře proběhne. Snad to bude kus daru. Jo, zatímco někdo s praporem běží, je to vyřešený, jo, už je to hotový prostě, všechno je v pohodě. Víš, kolikrát jsem tohle zažil za svůj život. Ale samozřejmě, jo, já vnímám, to, co vnímám, je impuls ducha. A ten je podle mě naprosto bez debaty, v podstatě nekompromisně, už jako opouští ten starý model. To si myslím, že o tom bych vůbec nevedl ani diskuzi. Jo? Mám mnoho snů, se kterými se zabývám u klientů. Člověk jako kdyby vnímal to, co se děje pod tím povrchem. Jo? Když Jung řekl v nějakém roce 34, že plavá bestie se neklidně převaluje ve spánku. Věděl velmi dobře, co říká, protože analyzoval sny Němců prostě. Viděl, co probíhá. A jako můžu říct, jako terapeut, ano, nepochybně. Jo? Změna už je tady dávno, ale stejně jako u každé krize bych nepodceňoval ten aparát, ten mentální aparát, který tady je prostě tisíce let zakořeněný. Jo. Bylo by krásný jednoduchým aktem uvědomění ho smáznout. Prostě, jo. Asi to individuálně nějakým způsobem udělat jde. Ale přesto se domnívám, miluju myšlenku bodhisattvy, budu se vracet tak dlouho, dokud tu bude nešťastný člověk. A předtím teda oči zavírat nebudu. V tuhle chvíli si myslím, že jako to, co se děje velmi dobře, to, co vnímám, je vyhrocování těch protikladů. Mm-hmm. Jo, že prostě ten jeden protiklad, řekněme, světla, novýho paradigmatu, jo, něčeho, co se otvírá, je velmi krásně zřetelný. Ale myslím si, že úplně stejně zřetelný je i ten druhej. A já ti musím říct, že já třeba u sebe to pozoruju tak,
A i u některých lidí, ale nepotkávám jich tolik, kolik bych třeba, jako, radši bych jich potkával mnohem víc. Pro mě ten člověk, kterýho bych považoval za člověka nový doby, se o tohle už ani nezajímá. Vůbec to neřeší. On prostě už jde v tom novém paradigmatu. A to, co tam přichází z toho starého smradu, on to už ani nesleduje. Nebude tomu věnovat pozornost. Nebude ho to zajímat prostě. Vůbec. Jo, protože by ho to zdržovalo. To jsou ty 7 týdnové děti, co se postaví, že? Asi. Asi. Jako jsou takové zprávy o tom, že přicházejí ty bytosti opravdu už z té kristovské energie. A je dost možný, že budeme koukat. To si myslím, no. Já jsem teda nedávno viděla těž prednášku na tému té děti nové doby, kde vlastně vravili, že se ty děti nebudou zdržovat už ani těhotenstvom, ani otěhotněním. Takže to je také zaujímavé, to jsem si rozmýšlela, no jsem zvědavá, jak sem přijdu teda. Ale tam teda asi bylo povedané o tom, že třeba to může přijít z nějaké přímou adopci a tak dále, že prostě nějaký pár, který chce hrozně mít děti, ale třeba je tam ještě práce terapeutická na 5 rokov, aby ta žena mohla něčím prejít, že vlastně může otěhotnět, tak to dítě možná přijde cez jinou ženu k ním, že se akoby tam dostane, protože tam chce být a tak různé věci. No urychlovače, které už nebudou zažívat krizu středného věku. Uvidíme, no. Já přiznám se, že pro mě překvapení může být jedině příjemný. Všechno ostatní je stará píseň. Řekl bych i jako v jistém smyslu prastará a opakující se v různých variantách už po XT. Ale to nepovažuji za překvapení. Pro mě překvapení může být jedině příjemný. To ostatní považuji za takovej jako bych to řekl. Šeť určitýho jako mechanického tance, který lidská mysl tancuje už velmi, velmi dlouho. No já ještě musím spomenout jednu otázku. Sice já si myslím, že už jsme tu akoby na jisté úrovni na ně odpovedali, ale protože jsem zapýtala nějakých chlapov v mojom okolí, že či by akoby něco, co bych zaujímalo v rámci této témy. No a tam byla taká kolektivná otázka, že vlastně ako se má chlap realizovat, keď má teraz doma malé děti alebo prostě děti, rodinu, kterou musí financovat a vlastně chodí do práce a prostě zarába ty peniaze a že už popri tom není třeba za ní financie nemá na to, aby robil to, co chce vlastně a vlastně realizovat nějak to svoje, po čem touží. Tady vidíš vlastně úplnou klasiku. Jo? Tohleto, já tomu říkám second service, protože třeba ve věku, ve kterém jsem já, to znamená kolem té 60, je úplně normální mít děti, kterým je 30. Mm-hmm. Těm už se zadek prostě neutírá. Jo? Tam jsou sice jiný problémy, možná i v něčem horší, ale prostě není to tak, že by člověk jako seděl doma s manželkou a vyměňoval plínky. Přesto v tomhle věku mnoho lidí na tom právě takhle je. Jo? Právě proto, že si řekli, jako první servis nevyšel, nedá se nic dělat, prostě dáme second service. Trochu promyšleněji, trochu koncipovaněji, ale zároveň, a to je právě ten problém, nutí ho to do života, který mu v podstatě neodpovídá. Jo? Tam se právě dostává do rozporu s tou přírodou. Když je mi 20 nebo 30, tak vydržím 5 let nespat. Jo? Jako, protože s malým dítětem se člověk opravdu moc nevyspí. Ale když je mi 50 a 55 prostě, jako, a nevyspím se 4 dny, tak potom, a vedle mám ještě manželku, který je 25 prostě, a která má úplně jiný potřeby. Úplně jiný potřeby, úplně jiný zájmy. Těžko si s ní budu vykládat o tom, jak jsem hrál kuličky prostě někdy jako v 70. letech, protože ona prostě neví, o čem mluvím, že jo. A kouká na mě jak na nějakýho ufouna, protože ona samozřejmě očekává prostě výkon ekonomický, sociální a co já vím, možná ještě ten sexuální prostě, jo. Takže jako ona taky není po čase tak nadšená, jo? Protože samozřejmě s kámoškama u kafe si promluví mnohem líp, než s tím manželem, že jo? Který přijde domů a možná začíná být v té krizi a ani to pořádně neví. Jo? Takže nevím, co s tím. Já jak říkám, znovu se vracím k tomu, že jakoby hledat řešení v tom vnějším instrumentálním světě bude čím dál obtížnější,
pro člověka, který se tam projektuje. Možná je pár vyvolených, kteří skutečně, čím jsou starší, tím jsou jakoby efektivnější v tom, co dělají. Ale to právě proto, že to dělali celý život a dělají to opravdu čím dál líp. Jo, nemají to... Já jsem to tady možná už někdy říkal. My, když jsme učili na škole, byla to herecká škola, tak vidíš, že troufnu si říct, 98% lidí, kteří tam přicházejí, chtějí být hercema. Neříkám, že jsou nepoužitelní. My jsme pak, když jsme to někdy řešili a mluvili jsme o tom, jakoby, řekněme, natvrdo, tak jsme řekli, herec z něj nikdy nebude, ale hezky bude číst svým dětem pohádky. Ale teď jde jenom o to, aby to stačilo i tomu člověku, že přečte hezky svým dětem pohádku. Aby to naplnilo jeho srdce. Aby byl šťastný, že to tak je. A aby neměl tu ambici. Jo? A pak tam byli dva, ty v podstatě tu školu nepotřebovali. A to jsou ty oni, kteří se toho nebojí, jdou do toho, jsou v tom. Oni to nikdy nebudou řešit. Oni budou řešit otázky, které přicházejí z toho, že to dělají. Jo, že to nabírají. Nebudou řešit otázky, které vycházejí z toho, že by to rádi dělali. A takhle je to i v životě. Život přece nemůže žít někdo, kdo má distanc od života. Ale jistě o tom bude hodně myslet, bude o tom jistě hodně diskutovat, bude mít jistě mnoho anticipací a takových jako představ. Takhle bych řekl, že bohužel, jo, jako neříkám, že jsem z toho nějak nadšený. Člověk by jistě rád, aby to bylo jako zajímavější. Ale přiznám se, že já jsem v tomhle, jak říkám, jsem zdrženlivější a radši si počkám. Připraven, samozřejmě, připraven, to ano. Ale... Tak ono v rámci toho, akože ty otázky, jako jsem zapýtala, že jako mají se ty chlapi trvat zrealizovat, tak mně přijde například takoby taká klučová věc je vlastně aj ten vzťah s tou ženou, protože já si myslím, že ta žena to jako z 90% vlastně chce, aby se ten muž realizoval a že možno, že je tam nějaké přesvědčení, že teraz nemůže, alebo prostě, já nevím, či financie, alebo časovo, že protože my chceme mať tých chlapov doma, že a tak, ale zároveň, keby som vedela, ako môj muž teraz ide na taký veľký závod, 1000 mil, hej, 1700 kilometrov cez celé Československo, cez hory, sa na to pripravuje a ja úplne to s ním akoby prežívam, že ja sa na to strašne teším, akoby ten pocit, čo on tam zažije, aby som tam nikdy nešla, ale akoby s ním, takže možno, že niektorí chlapi majú akoby strach vôbec, akoby to nejak, pretože tam sú nejaké zranenia, že v tom vzťahu každom, že minulé, tak možno, že si to ako nedovolia povedať. Tak možno len tak hovorím, že tým chlapom tu na, že ono to ženy vlastne to podporia, si myslím, nejaké to realizovanie, ktoré je zdravé. Jistě. Ale já bych ešte řekl, když se, tato otázka je totiž podle mě hodně jako významná, jak se ten chlap má teda vlastně realizovat. Protože já se nedomnívám, že se chlap realizuje tím, že jde dělat nějaký závod. Takhle to třeba vidím já. Já bych řekl, že muž se realizuje trochu jinak. Když bychom šli do té podstaty. A to je totiž, proto jsem mluvil o těch hercích a o tom, jak, jak řekněme, že tak hloupě řečeno mnoho povolených, ale málo vyvolených. Že vlastně ten muž v té nejhlubší úrovni se realizuje tím, že objeví svoje poslání. Takhle se realizuje muž. Proto ta kniha I Ching říká, že žena má své velké úkoly, které hledat nemusí. V tom je vlastně šťastnější bytostí. Ty úkoly jí dává sama příroda. Jo, dneska je samozřejmě čím dál víc žen, který se ani takhle nerealizují. A tak, to, tak mají taky potíže vlastně v tom, jak mají jako najít tu svoji realizaci. Ale ten muž, protože tohle právě nemá, tomu ta příroda nedala, tak on to svoje poslání hledat musí. To, se, to je to, co se celou dobu snažím zdůraznit. Jestliže ten muž neobjevil svoje poslání, tak ho bude hledat jakkoliv jinak. Je to podobný, jako když jsem
milej na svoji ženu, protože vím, že ona to má ráda a cítí se líp. Zatímco, když jsem na ní milej proto, že to cítím takhle já ve svém srdci, tak ten rozdíl je sice navenek téměř nepostřehnutelný, ale vnitřně je ohromný. Ten první se furt bude jako snažit. Ten druhý to takhle prostě je. V něm to tak je. On to tak má. On to dělá, protože to tak prožívá. Ne, protože by to tak měl prožívat. Jo. Neříkám. I v tom případě, že by to tak jako měl prožívat, je to furt lepší, než když prostě považuje tu ženskou za takový prostě otravný trošku jako element, že jo, který furt něco chce, nebo zas něco nechce. Ale vrátím se k tomu podstatnému. Ten muž, který se objevuje to svoje poslání, ten svůj dar, nebo šém, jo, něco prostě, co je tam, tam někde, kvůli čemu se vlastně narodil, no tak on potom opravdu ty věci bude řešit jakoby snadněji a může jet klidně na závod. V pohodě. Ale to není ten smysl. Jo? Já miluju jeden film, který si tady dovolím doporučit. Hopkinse se vždycky ptali. Hopkins jako je zajímavý herec. Jo? Já viděl jeden dokument, kde on vzal toho dokumentaristu, někam ho vzal do Londýna a říkal, tady, před 30 lety, ve 4 hodiny ráno, jsem si dal posledního panáka. Protože já jsem dosáhnul v životě všechno, co jsem chtěl. Já jsem hrál v té jejich královské, já nevím, co to je, akademie, nebo prostě to je něco jako naše národní divadlo, že? Tak oni tam mají tohleto. Všecko jsem to dosáhl. A stejně jsem byl nešťastný. A chlastal jsem jak dám. Protože to hledal jinde. Hledal to právě tam, kde to není. No a pak říkal, tady jsem si v 4 hodin ráno dal posledního panáka. Od té doby žiju velmi šťastný život a on právě vždycky zdůrazňuje, herectví je moje profese. Nepleťte si mě s těma postavama, který hraju, ať je to cokoliv. No a nějaký přemýšlivější novinář mu říká, a vy fakt nemáte postavu, se kterou byste vnitřně rezonoval? A on upozornil na film, který do češtiny, on se jmenuje původně, myslím, Nejrychlejší Indián na světě. Je to o motorce právě. A do češtiny, my máme výborný překlad vždycky, já to miluju. Jo. Nejrychlejší Indián na světě, přeloženo jako v zajetí rychlosti. Opravdu jako hned člověk chápe, o co jde. Jsou kuriózní překlady, fantastický. Jo. Vždycky si říkám, jak na to ten člověk vůbec přišel, jo. Jako, že to spolu vlastně téměř nesouvisí. Vím, že když jsem to říkal Jardovi, tak říkal, to nechci, mě to vůbec nezajímá, jako, tam nějaký pitomec jezdí na motorce. Jo. Jsem říkal, ten film je o něčem úplně jiném. On tam totiž vlastně, on říká, to je postava, se kterou jsem vnitřně rezonoval, velmi silně. A může, když ten film vidíš, tak ano, někdo může vidět starýho chlápka, který jako jezdí na motorce a věnuje se tomu a dělá pro to jako všechno vlastně, jo, aby mohl někam jet a vyzkoušet, jak rychle mu jede motorka. A já třeba vidím příběh člověka, který našel ten svůj šém, našel ten svůj grál, našel to božský jádro té své bytosti a kam vstoupí, tam přelaďuje prostor. To je to jeho poslání. On mu tam taky někdo říká, protože on, aby se dostal z Austrálie do Ameriky, tak musí vařit na lodi. Já jsem to vlastně viděla, už jsem si vzpomenula, s tou starou, velmi starou motorkou. Jasně, A on tam vaří na lodi, aby prostě, že jo, a teď jim říká, oni tam furt chlastají kouře, a on jim říká, kouření vůbec to není dobrý, a ten to tolik pití, to taky pro tebe není dobrý. A potom oni mu říkají, ale prosím tě, staříku, co ty nám tady vykládáš, že jo? A on říká, já jsem pořád mladý kluk, jenom v tom zrcadle už to není tak dobře vidět. Tam právě vidíš, jak je tenká ta hranice mezi tou kompenzací, kdy ten člověk to jako přebíjí něčím a tím, že tenhle chlap to žije čistě, nádherně vlastně, jo? Pak tam já miluju tu scénu, kdy že jo, on přijde do toho hotelu a tam je transvestit,
jako převlečený za ženskou, že, ale je to prostě, a on na to vůbec nereaguje. On se k němu chová jako k ženě. Celou dobu. Až jemu to začne být blbý, a když jsou spolu někde na snídani, tak on řekne, já ti musím něco říct, jako. Že on tam, já ti musím něco říct, musím ti něco říct. A on, a co teda? Já jsem muž. A on tak na něj kouká a pak říká, ale stejně jsi zlatíčko. Protože prostě tam je, jo. Jak říkám, někdo může vidět příběh nějakého pitonce, který jezdí na motorce, a já vidím příběh srdce, který prochází tím prostorem a přelaďuje ho na harmonický stav. A proto se mu to všechno otvírá. Jo? To je film o tom, jak když se takovýhle člověk někam vydá, tak ten duch je s ním a otvírá mu ty cesty. Mm-hmm. A o jaký krize se tam kdo chce bavit. Někdo tam přece mu říká, on někam jede a má v autě, to jediné, když ho člověk vidí, je v autě, jinak jezdí na té motorce. Jo? A to auto má prázdný pneumatiky, jo? A ten jeho kamarád mu říká, hele, vidím, že máš prázdný ty pneumatiky. A máš to nějaký splasklý, ty pneumatiky jsou nějaký splasklý. A on říká, naštěstí jenom dole. Prostě takhle on to má, jo? Jako vůbec žádný drama, žádný napětí, žádný jako zoufalství, ale samozřejmě, že jsou tam velký problémy, na který naráží. Ale on je, nemáš pocit jako křeče, nemáš pocit napětí, jo? Ten člověk to nějak vždycky jako zvládne. A mě na tom fascinuje to, že vlastně on jakoby trebárs našel ten svůj dar, ano, alebo něco, ale vlastně z pohledu okolia, vlastně co on robí, je, že kde vstoupí, tak tam akoby mení těch lidí okolo, že? To je ano. To obrovská inspirácia a ty lidi prostě jsou dojaty až do slz a on akoby jde za tou motorkou, že akoby není jeho prioritné poslanie to mení ten priestor a to nainšpirovat lidi. To se děje akoby vedlejší produkt, že? To se děje, ano, by the way. Jako, ano, přesně. Lebo veľa lidí akoby má ten zámer toto akoby robiť, že? To je samozřejmě zámer může být, já nevím, hačkovanie, že úplná blbost ono se takto mení ten svět okolo. Přesně tak, přesně tak. Takže vlastně, ale tyto akoby prejavy toho, tej krízy vlastně může být akoby to, teda vlastně je to, že to hľadanie toho daru. Takže možno, že někdo tak ten svůj dar najde, někde objaví, ale možno, že na to stačí prvé být někde v tichu v sebe, jako hovoríš ty. Nenechat se odvést od té podstaty. No. A samozřejmě proto uvádím teda ten příklad, protože mě fascinuje, jak je plný ten život, přítomnost je pohodová, přátelská, otevřená a přitom ještě jako fungují ty věci, jo, jako a jak se mi líbí, co říkáš. On nemá, kdyby měl za cíl přeladit ty lidi, tak musí vzniknout křeč a právě krize. To on nemá za cíl. On je naprosto sám sebou. No tak já ti děkujem. Myslím, že můžeme uzavřet tému, alebo máš ještě něco, co bys si chcel povedat, co ještě nezaznělo v rámci tvojej krizi? Ne, já si myslím, že opravdu... Takhle, nerad bych, aby někdo si to vyložil tak, že jsem tady chtěl jako podceňovat krizi středního věku. Mm-hmm. Myslím si, že to je vážná věc, ale zároveň si myslím, že není řešitelná tím, že člověk upadne do toho dramatu vlastně. Mm-hmm. A že není ani řešitelná nějakou zvláštní kompenzací. Myslím si, že to je vždycky, každá krize je výzva dostat se dál. A je jedno, jako čeho se ta krize týká. Jo, protože ona buď zastaví ten vývoj, zastaví tu cestu, protože to jakoby nejde vlastně dál, anebo převibrujeme na jiný limit. Jo. Teď to říká ten Einstein, to říká podle mě nádherně. Žádný problém není řešitelný na úrovni, na které byl vytvořen. Je řešitelný pouze tím, že se převibruje vejš. Ano. A tam... Vlastně se dostávám ku větě, co mi raz povedala jedna zákaznička v hoteli, keď jsem řešila nějaký problém, je, že každý problém je příležitost pro někoho zažiariť. Tak. A to se mi velmi páčilo. Přesně. Převibrovat. Přerůst ten problém vlastně neřeším. Já ho přerostu. Samozřejmě vstoupím do prostoru, kde budou jiné otázky a jiné problémy, jo. Ale zase je to výzva, jo. A taky, jak říkám, podle mě řešení
krize středního věku může skutečně spočívat i v tom, a mně občas to připadá, jestli to lidstvo taky není jako v podobné fázi, jo. I když si myslím, že je v mnohem méně zralé fázi teda, jo. I když krize středního věku právě je výrazem toho, že do světa zralosti, jo, že svět zralosti líznul nezralou bytost. To je ten problém. Jinak by to nevzniklo. Kdyby ta bytost dozrála do té fáze, tak v klidu pluje dál. Samozřejmě. Jo. Ale to jsem se tady snažil několikrát naznačit. Ta nezralá bytost, ta, která v podstatě je ještě jako dětská, adolescentní, najednou má řešit jako otázky tohodle toho typu. Takže možná, že skutečně i s tím lidstvem to do jisté míry souvisí, protože já se ptám, proč jako lidstvo nejsme schopní říct, teda myslím, co se teďka týče té civilizace, té schopnosti prodávat tu samsáru. 1G, 2G, 3G prostě, jo? Jako, proč si nemůžeme říct, že nám to stačí? Že tohle nám stačí? Máme teplou vodu, máme pohodlí, máme určitý druh technický zdatnosti. Co kdybychom začali pěstovat zdatnost lidskou? Ale v tom nám ta technika nepomůže. Ale já si myslím, že většině lidí to stačí. Jen to, že se neozvu, protože já nevím, ty poznáš někoho, kdo vyžaduje takéto věci? Moc ne, ale možná, že skutečně ta cesta se potom ukáže v tom, že ten člověk opravdu jako... Protože že jo, my jsme jakoby tlačený a nucený do toho konzumu a do té spotřeby. Hmm. V momentě, kdy my si řekneme, že nám to stačí, tak už jako nás nedotlačí k tomu... Ano, takže je to o tom ozvat se a povedat si... A nebo prostě ztratit ten zájem právě. Jo? Půjdu okolo nějaký věci a ona mě vlastně nezajímá. Jo? Mm-hmm. Vem si, že jako mám starý odklučený auto, ale mám to auto rád, jezdím s ním rád a vyhovuje všem mým potřebám. A vedle mě zastaví někdo a má prostě auto o 10 milionů dražší a teď jde o to. Vyvolá to v tom člověku něco? Řekne si, to je kurva, jako prostě, to bych tak jako, kdybych se trochu snažil, jako třeba bych to taky měl. No tak to znamená, že to nemá vyřešený, nemá vlastně tu hierarchii těch hodnot, jakoby. A to milujem, ten příklad, co jsi zadal, protože tam se dá odpozorovat tolko různých věcí, no protože tam jsou aj také věci, že určitě jsi okradl někoho, že a podobné, že někomu tam. A já si řeknu, miluju svoje auto, protože se mi do něj vyjde skříň. A nemusím se obávat, že ho nějak jako ještě moc poškrábu, protože poškrábaný už je dost prostě. Takže tam bych řekl, zase když si řekněme, že kdybychom měli shrnout tenhle ten rozhovor do jedné věty, což si myslím, že není někdy jako od věci. Že bychom to zostrihli a dáme tamhle teda tu větu. Klidně, jo. Aspoň uvidíte, jaký je ten rozdíl. Že ta věta by mohla říct, pokud chápu skutečné místo, skutečných hodnot, pak jsem schopen vyřešit jakoukoliv krizi. A klidně i krizi středního věku. Krásné. No. Děkujem ti za dnešní rozhovor, Pierre. Těším se možná na nějaký další. A taky děkuji. Příjemné leto. Si vravil, že ti začínají prázdniny, tak ano. Si to uži. Děkuju a přeju každému, ať si užije tady tu existenci. Tento pořad mohl být natočen díky vaší finanční podpoře. Děkujeme.